Myslím si, že jsme podali slušný výkon. Švýcarky nevěděli, jak proti nám mají hrát. Nedostávali se moc do velkých příležitostí a akorát jediný, na co si musíme dát pozor, jsou ty rohy. No. Toho byly oni jediný nebezpečný. Byly celkové standardky. My se rozhodně nevzdáme a máme na ně a rozhodně do toho zápasu půjdeme s tím, že umíme střelit go a tam ho prostě střelíme. No, myslím si, že oni to budou teďka bránit, hodně budou zatažený, protože si myslím, že jsou docela z nás jako ne, mají z nás respekt a myslím si, že to bude na nich znát. No. Že jsme předvedli, že je to prostě pade na pade a kdo bude to víc chtít, tak ten postupí. Každý gól je důležitý, každá penalta je důležitá, takže pro mě to byla normální situace. Na jednu stranu 1-1, myslím si do odvety pro nás dobrý výsledek, ale zase na druhou stranu 89. gól, ten vás mrzí hodně. Výkon náš, dokud jsme měli sílu, dokud jsme byli aktivní, dostávali jsme se dopředu, vysouvali jsme tu zónu, byli jsme nebezpeční i 16 soupeře, tak samozřejmě tam to bylo dobrý, pokud v posledních 15-20 minutách, kdy trošku nám došly síly a Švýcarky nás přitlačili do vápna, tak samozřejmě tam už to bylo o velkých soubojích a boji, kdy to bylo vlastně uhrát to pásmo a nedostat branku. I pro nás to byl velmi náročný zápas po těch všech problémech, kde byly a měli jsme nějaké pauzy a holky měly pauzy a myslím si, že ani ty hráčky naše nejsou všechny v takovém tempu nebo v takovém herním vytížení, jak by měly být. Šance jsou furt 50-50, teď to vidím. Jelikož první utkání skončilo 1-1, my jsme dali branku, měli jsme blízko k vítězství, soupeř to zvrátil, takže 50-50. Tak tam nás čeká hra na Umělce, což předpokládám, že to bude mnohem rychlejší terén, který bude možná zvýhodňovat Švýcarky, může zvýhodňovat Švýcarky v té kombinaci, ale my musíme naopak znova být takhle agresivní, vystupovat včas a být důrazný prostě a nenechat ten prostor tím Švýcarkám a být všude včas. No tak samozřejmě chcete to uhrát, chcete každý zápas, ale já už jsem viděl, že prostě je to jenom o tom neudělat nějakou chybu, prostě aby jsme my udrželi ten kompaktní blok vzadu, ale je to vlastně i o soupeři, je to hrozně těžký, když vás posledních 15-20 minut soupeř zavře před 16 a valí vám tam třeba jeden centr za druhým, a takže kolikrát je to i o štěstí, jo. Ale já musím říct, že já si myslím, že psychicky nás to určitě nějak nezlomí, že holky to odmakaly, odbojovaly. My známe naopak sílu soupeřek, Švýcarek, takže já to vidím, že to bude prostě, že tam přijedeme na ten zápas znova se o to poprat.